Můžem. Zvuk, živo, živo, kobový, mupce Žuksu! Mupce Žuksu, to jsme my, jedu půjdete hnedka vy. Doby zlávy jsme dostali a přes velké vrany jsme přepůli. Tajný ostrov prohlédneme a dávnou civilizaci nalezneme. Silvinka je náš kapitán, který nás povede dál a dál. Všechny překážky překonáme a bez Silviny krytky se domů bezpečně dostaneme.